Tam a ty tam, aj máš štěstí, má.
piesek po ósma. Mębić się dał, ja pójdę tam, a ty tam. Tak ciało szczęści, hej, hej. Niech patrz radiej ze śmiej. Twój uśmiech jadą, to dziś tą zim zbawną.
jo, naše zlatá teta Helena. Přátelé, ona přijela k vám až žičky. Vemte si, že ona jediná je v žičce, jinak my se všichni prdeli teda, no. Ale to vůbec nevadí, protože přátelé, v těchto malých venkovských výzkách se rodí a žijí velké celebrity a kousíček od města, kde bydlím já, protože já jsem Kladenačka, tak žije jedna úžasná zpěvačka, kterou já měla tu čest nejenom mít potkat, nejenom se s ní bavit, ale dokonce si dát i panáka. Prostě tak si užijí tuhleto úžasnou zpěvačku a věřím, přátelé, že si užijete i vy, protože tahle ta malá, drobná, hubenionká dívenka má tak úžasný a silný hlas, že tím hlasem si už vyspívala x úžasných slavíků. A proto, přátelé, přivítejte obrovským aplauzem Lucii Bílo! Did she?
Wow, jste úžasný. Miluju vás. Drazí přátelé, já vás zdravím druhé části. Je to báječný, že jste tak rozjetý a já to mám moc ráda, protože na naší show se samozřejmě nemusíte ničeho bát. Když si budete chtít dát nohy na stoly, nebojte se. Když si budete chtít, vlastně Beruško, ty jsi hrozně zbytečně upnutá. Zbytečně, slíkni se. Teď je tady vedro. Čeho se bojíš? Otevři ohrádku. Otevři věc do garáže. Nám to tady vadit nebude, protože já si myslím, že... Hele, podívej tady kočička, najednou, hele, jak by to sem hodila. Ale... protože my jsme tady v Chomutově samozřejmě, nebo respektive Chomutov, Jirkov, všichni na jedné lodi a je to úžasný a proto vás tady milujeme, drazí přátelé. A já si myslím, že o to víc máme rádi, když se tady objeví někdo, kdo má zrovna narozeniny. A já bych ráda pozvala na scénu Gabču, vychovatelku. Já doufám, kde máme Gabču, ať se mne. A já bych sem pozvala mnou toho Ráňu, Radečku Poce, pojď taky mezi nás, tak neboj se, zdejím prdelku a pojď. A ti popřejem. Gabča je hodně vzádu nahoře, ale já doufám, že už se sem sune. Já ji teda nevidím, ale snad je tady každou chvíli, protože samozřejmě já mám pro ní takový krásný dáreček. Holky to tady na ní připravili. A kde ji máme? Už se sune asi, ano, už ji tady vidím, asi zřejmě doufám. Teda, to je Gabča? Ne, to není Gabča, aha. Už jde, ano, možná. Gabčo, ano, už se sune, je to výborný, takže potles pro Gabču, drazí přátelé. Ráda se nám schovává, ten se bojí. Ale Gabinka, ano, no tak se mi to líbí, ale ta se hned cvíkla, to je úžasný. Gabinko, to koukáš, viď? Netušila, viď? Hele, představ si, že kamarádky tady pro tebe připravili takovýhle dáreček, nádherný, duhovej a hele, já ti to předám, jo, ale já jsem hrozně zvědavá. Co ti připravili, jo? Ty vole. Asi ráda kouříš. Cigarety. Takže já doufám, že nejenom tohle, ale... jsi vdaná? Rozvedená. Takže bez chlapa? S chlapem. Jsi rozvedená s chlapem. Aha, takže ne s ženou rozvedená, ale s chlapem. A takže, a máš teďka chlapa? Ano. Máš, to je škoda, jsem tě mohla seznámit, viď? Holky by si taky dali, co? Ale každopádně, hele, a tady máš, počkej, já se podívám. Ořechy v medu, to je úžasný. To je dobrá předehra při sexu. Když ti nebude vonět. Nebo zrovna nebudeš mít chuť na kůžičku. Stačí namazat. Je to úžasný. A koukám, ale podívej se. A na tebe bude koukat žabička. To jsou kolegyně ze školy. Jo, že. A to si pověsíš kam? Na hajzel? Ne. To ještě nevím. To ještě nevím. To bude určitě na postelí. To bude taková předsvatební. A je to... Na, jak, hele, jaký dáš jméno? Karel. Karel. Mám hodně dobrý vlastná, no tak. Ale je to krásný. Takže já si myslím, holky, když už tady tu Gabču máme, teda Radek, jako Radek se nepochlapil, bál se, ale i přesto všechno, já si myslím, že si zasloužej, zaspíváme jim. Jo. Ještě jsme si dneska nezaspívali pořádně, tak já bych to hodila hezky česky. Tak jdeme na to. Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, milá Gabčo, hodně štěstí, zdraví. Holky, děkuju, máte pořád.
Lukáš, užívej si to, Gáby, a máme tě rádi. Prcinka. Hele, a pěkně hezky dolů, takhle, tak. Ale, drazí přátelé, my samozřejmě pro vás teda já, když už teda vás tady takhle mám a slavíme a pijeme a chlastáme, tak mám pro vás takový bonus, nejenom pro Gabču, nejenom pro Ráďu, ale i pro vás. Chcete bonus ještě? Zaspíváte si se mnou? Je to taková stará, notorická písnička, ale pořád prčí. V 94. asi jsem ji tak nějak naspívala, nebo 96. A já doufám, že si se mnou společně zaspomínáte. Takže jenom pro vás malý dárek. Ale! Wow! Co funguje? To jsou ty prášky, ona jí hrozně moc sedí. Tady se hrozně kouše podlaha, ale... A já si jo, ale tady je koberec, tak nevím. A... Je to. Rusko, oni, víš co, Rusko, oni mě probudili a já jsem se nestačila dospat. A já opravdu potřebuji svých 16 hodin spánku, jinak já nemůžu fungovat. Aha. A prosím mě, hele, Ivetko, koukám, očíčko už máš v pořádku, viď? Jsi měla modrý, jak jsi spadla na tu, na já se teď na skřínku nějak jsi spadla, viď? Jako, na skleničku. Na skleničku.
Na hrneček. A co ta byla? Vlastně prý ten Domenico koupil nějakou ten Martucci, něco ti koupil knihovnu, nebo? Ne, já moc, víš... Já... Obchodní centrum, holky to vědějí. Já hledám teďka ty prodavačky, protože ona, každá je úplně neschopná, rozumíš? Jako, já na to mám dohlížet. Jo, ježiš. A ono to nejde. Protože jednou spadneš na skleničku a hned nevidíš. Hele, a co Artur na to? Ten se menší někde. Já nemyslím psa. Aj! Já myslím děcko. Promiňte, já mám dva Artury, já mám psa, syna, srdce. Ale vždycky, když zavolám, nikdy nevím, který z nich přiběhne. No. Oba to jsou bulldozy. A Ládík, Ládík v pohodě, vejde, ale... Na Ládíka se myslím. Hele, co ten tvůj současný? Já se... Prosím tě, já jsem se před ním slíkla. A on mě hodil na skleničku. Ale on se mě ptal, proč mám vytetovanýho na rameni Sandokana. Jo. Já ho měla ráda. Opravdu. A on jak se zvětšuje, tak on se zvětšuje se mnou. A on říká, tak to já bych si nechal tak maximálně vytetovat na ptáka Bartu. A já se ho ptám, proč? A on říká, no buď bude v piči, nebo v prdeli, nebo bude vyset. Chápeš to? Nebo ještě nepřeleč. Ule, rozpadla Beruška. Ale víte co, já myslím, že když už tady tu Ivetku máme, co kdyby jsme si s ní udělali takový jukebox, hodili do ní bůra, no a přáli jsme si nějaký písničky. Já bych si ještě napila. Ježiši. Ale... Stačí ti starovka? Já zle... Ne, to já ne. Ježiši. Počkej, Iveto. Na to slyším. Volky, neblázněte. Počkej, hele. Maminka tě spapá. No už jí o to nedostane. Promiň, zasaď mě nefodí ty paparace. Kávě. To není vodka, holky, to není šálek mojí kávě. Já teda nevím vlastně vůbec, jestli budete chtít ještě něco od Ivety. Prej, he. Na poníčka si vyskočím. Ty jsi připravená, jo? A já naživo. Jako tři voříšky. Jo, a ty bys měl dělat tři voříšky naživo. Chcete tři voříšky? Zaspívej je jedno to. A už pobužeme, jo? Jo. No. Marje se vlastního osudu ptáš, co dnes a zítra schystá. Pološení. Křec. Kurá je kráva. Já myslím, že bude nejlepší to heja, heja. Takže, drazí přátelé, Iveta Bartošová a její heja. Já nespoň.
to vyřešit ten problém. A já nevím, já už mám halušky asi, ale já jsem to heja slyšela ještě víckrát, než tam zaznělo. Ale jsem neskavená. Ne, vážení přátelé. Já vám děkuji za skvělost, jste úžasný. A... ono, co si budeme povídat s tou Ivetou, je to těžké, ale já jsem ráda, že ji máme, protože nevím, kdo z vás tady byl v prosinci, ale já jsem zjistila, že historie se opakuje a opakuje se velmi často, protože já jsem se minulý rok o prázdninách dozvěděla, že Iveta je indisponována, že ji odvezli do nemocnice, nejenom hlavním televizním zpravodajství jedné nejmenované komerční televize. Druhý den jsem se dozvěděla zásadní informaci, v které z nemocnic leží. A třetí den jsem se dozvěděla, že už jim zase utekla. No a je to stále stejný. A vážení přátelé, asi jste to poznali, já se k tomu přiznám teda. Ale víte, co to dá práci se vyžrat do té Ivety? Já vám řeknu. Takhle pro... Hele, teď mě nejte to víno, holky. Heja, heja. Ne, už si ho nechte. Dobrý, děkuju. Takže vážení přátelé, toliko Iveta Bartošová. Já si myslím, že se obejdeme bez toho heja, heja. Ale neošidím vás o jednu věc. Takže všichni, jo? Marně se vlastního osudu ptáš, co dnes a zítra schystáš. Představ si, že v kapse oříšek máš a ten ti dá moc vyhrát. Zatímco s cílem svým chtějí jen... Nechali jste mě v tom, děkuju. Vážení přátelé, já potřebuju pomoc. Pomoc, pomoc, pomoc. Budete jí mít, protože nevím jak vám, ale mě se zvedl tlak. Mě v mém věku, ačkoliv jsem mladá, i když dlouho, se už nezvedá nic jiného než tlak. Tep mi pulzuje. Tak já bych si takovou záchranku přála. Takže vážení přátelé, doufám, že nejenom pro mě, ale i pro vás. Jdeme na to a první pomoc je na cestě.